běží. To běží, jo. Drazí přátelé, jelikož máme rok 2016 a jsou vlastně Vánoce, dneska je 23.12. a zítra máme ten štědrý večer, tak my bychom vám hrozně rádi poděkovali. A vůbec za ten celý rok bychom vám poděkovali a popřáli vám ty krásné Vánoce a opravdu, ať se vám splní všechno, co jste si přáli. A i ten příští rok, ať je ještě hezčí než byl tenhle, a samozřejmě s námi Crazy Gaddies. Ano. Určitě děkujeme mnohokrát za přízeň a hodně štěstí, hodně zdraví a stále, ať se vídáme. Přesně tak a zdravíme samozřejmě od nás bratrů Triku. Děkujeme za celý rok, za vaši podporu tady pro Crazy Gaddies a samozřejmě nesmíme zapomenout ani na naše kolegyně, kteří nás podporují, jako je Paloma Eiffel. No tak to jsem měla vědět. Alisa a... No, to jsem nedal. To už jsem začal všechno. Ne, tak a samozřejmě Čiči Bernardo nás podporuje. Ano, ano. A já vám přeju řízek přes celý tajíř. A hodně salátu a tak prostě, aby všechno zrůzlo. A úplně všechno perfektně. No. A Roxanka, ještě musíš to takhle, tak ano. A Roxanka taky chtěla něco. No, já bych asi popřála to, nevidím přes tu tvoji modrou hlavu. Já bych jako popřála všem lidem, hlavně to, aby se měli rádi. A to, jestli nás podporujete nebo nepodporujete, je důležitý pro nás. Ale pro vás je snad nejdůležitější to, abyste byli zdraví a spokojeni. Ano. A my jsme spokojeni. Jsme hrozně spokojeni. Máme vás rádi. A dám všechno něco říct. Je krásný Vánoce, hezký svátky, hezký nový rok a těšíme se na vás na setkání na dalších akcích v roce 2017. A 2018 a 2019 a 2325. Prostě krásný Vánoce si užijte, přátelé, a máme vás rádi a děkujeme, že chodíte na naše akce. A... Ahoj! Já bych to končila, jo? My ze čtvrté B24 poprvé. Čauky mňauky.